Tuto meditaci pro vás připravila Katka Škorníčková, školameditace.cz. Pohodlně se posaď a zavři si oči. Soustřeď se na svůj dech a vnímej, jak proudí ve tvém těle. Dýcháš hluboka, klidně, hluboký nádech a hluboký výdech. Cítíš, jak se tvé tělo zklidňuje a odchází z něj napětí. Nyní zaměř svou pozornost na oblast uprostřed hrudi. Soustřeď se na toto místo a představuj si, jak z ní začíná proudit oslnivé bílé světlo. To světlo ti otevírá bránu do tvého vnitřního světa. Vstup do něj a nech se pomalu vést světelnou chodbou až na konec. Jsi na konci chodby a najednou se před tebou otevírá prostor tvého srdce. Je to tvé niterné meditační místo, kde jsi ve spojení sám se sebou a se svou moudrostí. Zde sídlí i tvá vnitřní síla, která je tvým energetickým zdrojem a zároveň léčí a harmonizuje tvé tělo a mysl. Tato vnitřní síla proudí z místa hluboko v srdci. Jako světelný proud, plný láskyplné energie. Napoj se na tuto světelnou energii a vnímej, jak se pomalu zvětšuje a začíná zalévat celé tvé tělo svou léčivou silou. Představuj si, jak tato energie prosvětluje jednotlivé části tvého těla. A ty se postupně začínají uvolňovat a harmonizovat. Vnímáš, jak z těla odchází všechny tvé bloky, strachy a negativní energie. A jak se jednotlivé části těla postupně naplňují novou energií lásky. Já ti teď chvíli nechám prosvětlit a uvolnit celé tvé tělo a pak se k tobě zas vrátím.
Nyní zaměř svou pozornost na svou mysl. Představuj si, jak světelná energie čistí všechny tvé negativní myšlenky, programy a jak se v tvé mysli postupně rozlévá klid a mír. Nech tuto léčivou sílu ve své mysli působit a jen ji pozoruj. Já tě teď chvíli nechám poléčit tvou mysl a pak se k tobě zas vrátím. Vnímáš, jak tvé tělo i mysl jsou sklidněné a uvolněné. Cítíš, jak láskyplná energie proudí v každé tvé buňce. Ještě chvíli v této energii setrvej a užívej si ji. Pomalu si začni uvědomovat sebe a niterný meditační prostor, který tě obklopuje. Připomeň si, že zde máš zdroj své vnitřní léčivé síly a moudrosti. A víš, že se sem kdykoliv můžeš vrátit a nabrat novou energii. Uchovej si to propojení a ten láskyplný pocit, který vnímáš uvnitř sebe.
A nyní se připrav na odchod z meditace. Prochází světelnou chodbou až na konec a před tebou se otevírá vstupní brána srdce. Procházíš branou a pomalu vystupuješ ze svého vnitřního světa. Ještě znovu si připomeň to místo spojení, které máš uprostřed hrudi. Můžeš si tam na chvíli položit i svou ruku. Dýcháš pomalu, klidně, vnímáš klid a mír ve svém těle i mysli. Cítíš se uvolněně a zrelaxovaně. Nyní se zhluboka nadechni, vydechni a pomalu otevři oči.